Známe ho jako Barbara, dobyvatele či krále. Conan je bez debat nejznámější postava, kterou Robert Howard vymyslel, však ho také proslavil a to ne jednou, ale dokonce dvakrát. Poprvé ve 30. letech a podruhé v letech 70. Jméno Conan je poangličtěná verze irského jména Conan a v irských legendách najdeme hned několik hrdinů s tímto jménem. Conan má také i své alias. Když se plavil z Belit na její lodi Tygřice a společně plenili Černá království, dostal přezdívku Amra neboli Lev. Jejich pověst byla tak strašlivá, že pronikla až za hranice Černých království, ale jen málo lidí ví, že pirát Amra a Conan jsou jedna a tatáž osoba. Conan pochází z Cimérie, nehostinného kraji na severu, a jako všichni Cimeřané i Conan uctívá boha Kroma, ale o tomto až později. Ve všech příbězích je Conan popisován jako velmi vysoký. Málo kdy se mu stalo, že by potkal někoho, kdo by se mu výškou vyrovnal. Havard nikdy ve svých příbězích nenapsal, jak by měl být Conan vysoký, ale ve své korespondenci se jednou zmínil, že 15letý Conan měl 183 cm, takže v dospělosti by měl mít kolem 190. Dále je Conan velmi svalnatý a bylo by těžké najít člověka, který by se mu silou vyrovnal. V Havardových příbězích to byl Balpteor, škrtič, kterého potkal v příběhu Zambulské stíny, a také dva veleopové, které potkal v příbězích Darebáci v domě a Stíny v měsíční záři. Přestože je Conan velmi svalnatý, je také velmi obratný. Dokáže bez zaváhání lézt na zdi či skály, které se ostatním zdají hladké jako sklo. Sám říká, že toto je dovednost, kterou získá každý cimerský chlapec. Conan je na obrázcích a v komiksech zobrazovaný s holým hrudníkem, ale v příběhu Hodina draka je jasně řečeno, že jeho hrudník je hustě zarostlý. Dále má vždy delší černé rovné vlasy a světle modré oči. Conan je i velmi chytrý. Procestoval mnoho zemí a naučil se jejich jazykům nejen rozumět, ale i jimi mluvit. Dokonce se v nich naučil i číst a psát. A když byl v příběhu Černý kolos nenadále z prostého vojáka povýšen na velitele celé armády, ukázal, že mistrně zvládá nejen strategii, ale i v průběhu bitev dokázal přizpůsobovat taktiku aktuální situaci. Je to i velká vůdčí osobnost. V hierarchii jakékoliv skupiny vždy zaujímal dost vysoké postavení. A pokud se stalo, že vůdce této skupiny ztratil Conanův respekt, dokonce ho několikrát i poté na jeho pozici nahradil. Conan má i vlastní kodex chování a vůbec se netají, že civilizaci považuje za zhýralou a mnohem horší, než je jeho prosté barbarské vychování a společnost, ve které vyrůstal. Dost jeho příběhů začíná tím, že jde někoho okrást, zabít či utíká před svými pronásledovateli, kterými jakýmkoliv způsobem ublížil. V dnešní době by nepochybně splňoval označení antihrdina. Na druhou stranu, přestože často vyhledával ženskou společnost, žádnou ženu nikdy neznásilnil. Když vám dal své slovo, vždy ho splnil a pokud vás bere jako přítele, nikdy vás nezradí. Jak už jsem říkal dříve, Conan pochází z Cimérie. To je velmi drsný kraj na severu země, který produkuje drsné lidi, něco jako náš Bruntál. Cimeřané jsou potomci Atlanťanů, kteří přežili zkázu své rodné země. Spraguje de Camp z Conana udělal dokonce přímo potomka krále Kala. Zapřísáhlí nepřátelé Cimeřanů jsou Piktové. S nimi bojují už od zkázy Atlantidy. Cimeřané nemají žádnou centrální vládu. Každá vesnice má svého náčelníka, který ovládá území tak velké, na kterém je schopen prosadit svoji vůli. Cimeřané jsou rozděleni do 4 kmenů a v rámci každého kmene je bezpočet klanů. Jejich velká zábava je boj. A je jedno, jestli proti loupeživým nájezdníkům nebo proti jiným Cimeřanům. Ovšem, když se objeví nějaký silný nepřítel, jsou Cimeřané schopni odložit své vzájemné neshody a společně ho zničit, jak zjistili obránci pevnosti Venarium. Ovšem, po vítězství se armáda zas rozpadne kvůli všem těm kmenově klanovým neshodám. Hlavním bohem Cimeřanů je Krom, zádumčivý bůh, který sídlí na hoře Benmork a do života smrtelníků se neplete. Modlitby jsou pro něj prosby slabochů. Po svých uctívačích vyžaduje statečnost, odhodlnost a ideálně čestnou smrt v bitvě. A jak to vlastně bylo se vznikem Conana? Počátkem roku 1932 Howard podnikl jednu ze svých častých cest po jižní části Texasu. Ve Fredericksburgu, když přes deštivý opar sledoval vzdálené kopce, si představil drsnou zemi, domov divokých barbarů.
Následně v městečku Mission napsal báseň Cimérie. Tuto báseň Havard v rámci své korespondence poslal jednomu ze svých přátelů. Knižně vyšla až dlouhou dobu po jeho smrti. Samotný první výskyt jména Conan se objevil v příběhu Lid temnot. Ten Havard sice napsal už v roce 1931, ale vyšel až v červnu 1932 v magazínu Strange Tales. Hlavní hrdina v ní vzpomíná na své minulé životy, z níž v jednom byl znám jako Conan a věřil v boha jménem Crom. Ovšem toto je jediné pořádné spojení, které by se u této povídky šlo brát jako napojení na Conanův svět. V prosinci 1932 v magazínu Weird Tales vychází první Conanův příběh Meč s Fénixem. Jedná se o přepsaný, dříve odmítnutý příběh krále Kala Touto sekirou já vládnu. Tato varianta už ale byla nakladatelem přijata a čtenáři si nového Havardovo hrdina ihned zamilovali. Nutno dodat, že jméno Cimérie si Havard nevymyslel. V průběhu 8. až 7. století před naším letopočtem byli Cimeřané starověký východní iránský kočovný národ pocházející z Pontic-Kaspické stepy. Přestože se pohybovali spíše po západní Asii, část se dostala i do Evropy, přesněji do Trákie a k Řecku. Dále zde pak máme království Cimerského Bosporu. To vzniklo roku 480 před naším letopočtem. Bosporské království se rozkládalo mezi poloostrovy Krym a Taman s centrem kolem Kerčského průlivu, známého ve starověku právě jako Cimerský Bospor. Právě díky tomuto království byl starověký Krym označován jako Cimérie. A pamatujete si, jak jsem říkal, že část Cimeřanů pronikla až do Trákie? Netuším, jestli to bylo díky nim, ale tráští námořníci měli slovo Cimérium, které označovalo zemi, která je zahalená mlhou a oblaky. A vzpomínáte si na možné kopce ve Frederiksburgu, jenž sloužily jako inspiraci pro Cimérii? V průběhu let se objevily i další Cimérie. Máme tu starověký řetězec mikrokontinentů, který byl poprvé definován v roce 1974 a patřil k prehistorické Pangé. Dále je na Marsu takzvaná Terra Cimeria. Zde název pochází přímo z tráckého Cimerion. A jméno Cimérie bylo i použito jako fiktivní stát v knize od Itala Calviniho Cestovatel za zimní noci nebo jako název planety v seriálu Stargate. Přestože v dnešní době máme desítky příběhů s Conanem, Havard za svého života napsal 21 a 17 z nich bylo vydáno. Ovšem později se našel velký počet pokračovatelů. První byl Sprague de Camp, který doplnil rozepsané fragmenty dalších Conanových příběhů, anebo Lynn Carter. Z dalších zmíním například Thorleif Larsen, jméno, o kterým se později zjistilo, že je to slovenský spisovatel Juraj Červeňák, anebo z českých hájů spisovatel Leonard Medek. Conan se dočkal i komiksového zpracování. Prvním byla pirátská série La Reina de la Costa Negra, která vycházela v roce 1952. Je to adaptovaný příběh Královna Černého pobřeží. Série byla vydávána bez jakékoliv licence a blonďatý Conan tu byl vedlejší postava, pomocník hlavní hrdinky Belitry. Oficiální adaptace se Conan dočkal v roce 1970. Marvel Comics tehdy hledal novou postavu pro svoji komiksovou sérii. Původně ale ředitelé Marvelu Conanovi moc nevěřili a na jeho tvorbu vyčlenili velmi malý rozpočet. Nakonec je ale scenáristi přesvědčili, aby rozpočet navýšili a dobře udělali. Když v říjnu 1970 vyšlo první číslo série Conan the Barbarian, byl to okamžitě hit. Zpočátky byly předělávány příběhy přímo od Havarda, později se ale objevovaly i vymyšlené od jiných spisovatelů. Conan dosáhl takové oblíbenosti, že v roce 1974 byl vybrán jako jedna z postav na Marvel sadu pamětních mincí. Ty byly raženy ve 3 variantách. Bronzová, která se mohla objednat přímo přes Marvel Comics a došla poštou. Stříbrná a zlatá, pro kterou jste museli osobně do vydavatelství Marvel. Na druhé straně mince s Conanem je jeho proslov o nepřirozenosti civilizace z příběhu Tam za Černou řekou. Pokud vás zajímá, jaké další postavy kolekce obsahovala, tak mimo Conana to byly i Spider-Man a Hulk. Marvel ovšem není jediný, u koho můžeme najít komiksové příběhy s Conanem. Když mu v roce 2003 vypršela licence, získalo ji nakladatelství Dark Horse, který ji měl až do roku 2018. Pak ji na 5 let opět získal Marvel a v roce 2023 ji předal nakladatelství Titan Publishing, který ji má do dneška.
Díky komiksovým příběhům zažil Conan i dobrodružství mimo svoji hyborskou domu. Komiksová série What If nám ukazuje, co by se mohlo stát, kdyby se v příběhu, který známe, něco stalo jinak. A v rámci této série vyšel v roce 1978 komiksový sešit s názvem Co kdyby se Conan dostal do současnosti. V tomto komiksu zazněl i vtípek, kdy si dvě dívky na ulici prohlížejí Conana a jedna se ptá druhé, jestli to není herec Arnold Schwarzenegger. Druhá ji oponuje, že spíš se vypadá jako Sylvester Stallone. Vemte si, že první film s Conanem šel do kin až o 4 roky později. V roce 1983 vychází k tomuto příběhu volné pokračování, co kdyby Conan ve 20. století zůstal. Zde si pak můžeme užít jeho souboj s kapitánem Amerikou. V roce 2019 vydal Marvel novou komiksovou sérii jménem Savage Avengers, kde vznikla skupina nejdivočejších superhrdinů a tím pádem zde přirozeně Conan nemohl chybět. Série Savage Avengers se v roce 2022 dočkala další řady, kde byl složený nový tým, ale i zde Conan chybět nemohl. V komiksu se ale i stalo, že jiní superhrdinové se nějakým způsobem dostali do hyborské doby. A tak se díky sérii What If Conan v roce 1983 potkal s Thorem, v roce 1990 zase s Wolverinem a díky spolupráci Dark Horse a DC Comicsu vznikla v letech 2017 až 2018 komiksová série Wonder Woman Conan. Nemusím zde určitě říkat, koho potkal Conan tentokrát. Úspěch komiksového Conana nejen opětovně proslavil Roberta Howarda, ale přinutil Hollywood uvažovat o filmech o Conanovi. Původní plán na franšízu 6 filmů, podobně jako měl James Bond, ztroskotal kvůli hádkám o autorská práva. Až do roku 1977 se o práva na Conana přetahovalo hned několik osob, ale nakonec se vše vyřešilo během jediného soudního sporu. Na tuto chvíli čekal filmový producent Ed Pressman. O projekt filmového Conana měl velký zájem a dokonce už měl i předpřipravený casting. Náhodou totiž u kamaráda viděl dokument Pumpkin Iron, u nás přeložený jako Železný Schwarzenegger. A měl prý zaznít takovýto rozhovor. Tenhle, že chce být herec, jakou roli by takový svalovec mohl hrát? A kamarád bez zaváhání odpověděl, Barbara Conana. Poté pozvali Arnolda na večeři a s tím, že by mu chtěli nabídnout roli postavy z Marvel komiksu. Když ale Arnold zjistil, že jde o Conana, Barbara ohánějícího se mečem, jeho nadšení docela ochladlo. Vemte si, že v té době měl jen jednu jedinou hlavní roli, Herkula v New Yorku. Pressman ale měl s sebou komiksy a Arnie mu doporučil, ať si přečte několik příběhů od Howarda. Komiksy Arnolda zaujaly. V komiksovém Conanovi uviděl příležitost předvést svou fyzičku a uvést se v Hollywoodu patřičným způsobem. A z Howardových knih vycítil, že Conan není jen hloupý barbar, ale že je zcestovalý a má pod čepicí. Toho oslovilo, protože v Conanově životě viděl paralely ke svému vlastnímu. Nutno dodat, že Conana má Arnold rád do dneška. A tak v roce 1982 spatřil světlo světa film Barbar Conan. Film slavil obrovský úspěch a hned se začalo pracovat na pokračování. Zde si ovšem filmové studio prosadilo snížení násilí a vypuštění nahoty, protože film chtělo jako zábavu pro celou rodinu. Ničitel Conan vyšel v roce 1984, ale úspěchu a oblíbenosti prvního dílu už nedosáhl. Toto a podraz, který Arnoldovi udělali při natáčení filmu Rudá Sonja, Arnolda znechutilo natolik, že odmítl účast v dalším filmu plánovaném na rok 1987 jménem Conan Conqueror. Scénář tak šel na 10 let do šuplíku a tím skončily plány na filmovou sérii filmů s Conanem. V roce 2011 proběhl pokus o vzkříšení filmové slávy Conana filmem Barbar Conan s Jamesem Momou v hlavní roli. Film ale dopadl velmi špatně a tak se jakékoliv další filmové plány odložily na neurčito. Známá pravda ve filmovém průmyslu zní, že pokud je nějaký film dostatečně známý a populární, objeví se i jeho varianta určená pouze pro dospělé publikum. Proto asi nikoho z vás nepřekvapí, že i v roce 2011 se podobná verze objevila u Barbara Conana. O tomto filmu se radši moc rozmlouvat nebudu, radši přejdu hnedka dál. Avšak ani televize nemohla zůstat pozadu. V letech 1992 až 1993 vznikal animovaný seriál Conan the Adventure. Conan v něm musí porazit kouzelníka Vrat Amona
aby osvobodil svoji rodinu z zakletí. V roce 1994 k tomuto seriálu vznikl i další animovaný spin-off jménem Conan a mladí válečníci. Conan zde zas funguje jako učitel 4 mladých chlapců, kteří mají u sebe hvězdný kameny a jednou se mají stát vládci Hyborie. A jako poslední seriálový počin je hraný seriál Conan. Ten se vysílal i u nás na televizi Nova a je tak hrozně moc špatný, že pokud jste ho neviděli, v rámci svého duševního zdraví v tom prosím vás pokračujte. Bylo původně slíbeno i několik projektů, které sice oficiálně nebyly zrušeny, ale prostě odloženy. V roce 2008 byl třeba plánovaný animovaný film Conan Rudé hřeby. Bylo u několik ukázek animací, představily se hlavní postavy, ale další novinky už se neobjevily. Další takový byl příběh o stárnoucím Conanovi, ve kterým měl hrát Arnold. První pokus, Král Conan, železná koruna, na kterém měli pracovat souzenci Vachovci, byl odložen. Druhý, Legenda o Conanovi, taktéž. Přestože se Arnold tyto snímky snaží stále propagovat, film je oficiálně odložen a v současné době se k němu nikdo moc nezná. Conan se objevil i v rámci několika různých her. Jelikož u pinballu se často objevují motivy úspěšných filmů, nikoho nepřekvapí, že se objevil i pinball inspirovaný filmem Barbar Conan. Dokonce se v Argentíně vyráběly i 2 mini pinbally s Conanovým tématem. Nebyl o ně moc velký zájem, ale v současnosti je to velmi vyhledávaná sběratelská realita. Upřímně se vás zeptám, když se na ty 2 mini pinbally podíváte, také vám připadá, že Conan v nich má opravdu velké náušnice? A jak na Conanovu slávu zareagoval herní průmysl dál? To už ale vezmu opravdu z rychlíku. V rámci televizních a počítačových her se v roce 1984 objevuje hra Conan Hall of Volta. Hra určená pro Apple II, Atari a Commodore a vydává ji Datasoft. Tato hra se původně měla jmenovat Vizicode, ale díky úspěchu filmu Conan byl předělán na konanovskou hru. V roce 1990 vychází hra Conan Mysteries of Time. Tu vydává Minscape a je určená pro Nintendo. V roce 1991 vychází Conan the Cimmerian, vydaný Virgin Games a je určený pro MS-DOS a pro Amigu. V roce 2004 vychází hra Conan, produkovaná i pod názvem Conan Dark Axe. Vydává ji společnost TDK, ale vyvinutá byla slovenskou společností Cauldron Software. A příběh hry napsal Honza Kantůrek, který byl také první překladatel příběhu u Conana u nás. Určena byla pro Xbox, GameCube, PlayStation a pro počítače. V roce 2007 vychází další hra pod jménem Conan. Vydává ji studio THQ a je určena pro Xbox a Sony PlayStation. V roce 2018 vychází hra Conan Exiles. Zde ovšem nehrajete za Conana, ale za postavu, kterou Conan na začátku hry zachrání a osvobodí z kříže. Dále už ale Conana ve hře nepotkáváte. Hru vydal opět THQ a je určena pro PlayStation a Xbox. Z roku 2019 tu máme strategii Conan Unconquered. Tu vydává Funcom a je určená jak pro počítač, tak pro PlayStation a Xbox. No a z roku 2022 je tu hra Conan Chap Chap, který vydal Mighty Kingdom a je určená pro Nintendo Switch, PlayStation, GeForce, počítač a Xbox One. Dále tu máme online hry. V roce 2008 vychází hra Age of Conan Hyberian Adventure a v roce 2010 k ní vychází další rozšíření Age of Conan Rise of Godslayer. Hra měla pravidelné měsíční platby. Ovšem v roce 2011 přechází na free-to-play systém pod jménem Age of Conan Unchained. Zrušily se pravidelné měsíční platby a zavedl se systém mikrotransakcí. Ovšem, bez zaplacení není možno zažít některá dobrodružství a některé jiné části hry jsou omezeny. Ovšem, nejen u počítače se člověk baví. V roce 2006 vyšla sběratelská karetní hra Conan, její systém hry je inspirována hrou Magic the Gathering. A pokud znáte karetní hru Munchkin, tak v roce 2012 vyšla i její varianta na Conana. A ohledně deskových her, v roce 2009 vydává Fantasy Flight Games hru Age of Conan, deskovou hru inspirovanou stejnojmennou online hrou. Později k ní vytvořila i rozšíření Age of Conan Adventures in Hyboria. Další deskovka se jmenuje Conan a byla zasponzorována přes Kickstarter, kde se poprvé objevila v roce 2015.
Po úspěšném završení sbírky ji v roce 2016 vydává společnost Monolith. V průběhu let 2017 až 2024 se k této hře postupně objevilo i dalších 30 rozšíření. Jako další zajímavost zde mám i hru z roku 2023 Barbarians Lost City of Tanusul. Ta je kolikrát kvůli lepšímu reklamnímu dosahu často pojmenována i jako Conan Lost City of Tanusul. Zbytek už opravdu vezmu jen z rychlíku. V 80. letech hodně fungovala herní společnost TSR a v rámci Conana vydala v roce 1984 3 knihy v herním stylu Vyber si své vlastní dobrodružství. Tento herní styl byl u nás nejvíc proslaven díky knižní sérii o Lone Wolfovi. V roce 1984 také vydává 2 moduly ve stylu Dungeons and Dragons a v roce 1985 vydává hru Conan Role Playing Game, která obsahuje 3 samostatní herní moduly. V rámci dalších společností v letech 1988 až 1989 vydává společnost Steve Jackson Games 4 moduly v rámci herního systému GURPS. Od roku 2004 vydává Moongeist Publishing 42 herních scénářů v rámci herního systému D20 a v roce 2017 vydává Modipicus Entertainment hru Conan Adventures in Age of Undreamed, pracující v rámci herního systému 2D20. U této hry se také postupně objevilo dalších 14 doplňků. Poslední hra, o které bych zde chtěl mluvit, je hra Hybrion Wars. Tato hra funguje od roku 1985 a hraje se do dneška. Původně fungovala posíláním přes poštu, později se přešlo na systém e-mailový. Hráč si zde vybral své království a od provozující společnosti dostal obratem ruky mapu hyborského světa a úkoly, které musí ve hře dosáhnout. Své tahy posílal vždy původně přes poštu, později přes e-mail. Provozovatel poté vyhodnotil tahy všech hráčů a naopak poslal odpověď o tom, co se ve světě změnilo, kdo co udělal a jak jeho cíle dopadly. Po celém světě se pohyboval i Conan a hráčům buď pomáhal, nebo škodil. Taky zde byla možnost si ho najmout. Hráč ale nikdy nevěděl, jak dlouho u něj Conan zůstane, než ho jeho dobrodružná povaha začne vábit někam jinam. Rád bych ještě dodal, že tato hra získala v roce 2014 cenu za nejlepší hru hrající přes e-mailový systém. Ohledně Barbara Conana je toto vše. Já vám děkuji za pozornost. Jsem rád, že jste video zhlédli až do konce a doufám, že se vám líbilo. A pokud ano, těším se na shledanou příště. Hezký den!